dítě ve třetí třídě základní školy počítá v oboru do 1000. Dítě ve třetí třídě praktické školy počítalo a nyní i při té implementaci počítá zase jenom do 20. Všimněte si ten obrovský rozdíl. Dítě v první třídě základní školy zná všechna písmena, umí je psát. Dítě z praktické školy dřívější, které bylo inkludováno, tak zná samohlásky a pouze některé souhlásky a všechna písmena se naučí až ve třetí třídě. A tento rozdíl, který je takto nastaven, postupem času dále narůstá a iluze, že by v tomhle měl pomoci asistent pedagoga, pozor, asistent, který je určen pro pedagoga, nikoli pro toho žáka, tak ten asistent pedagoga by musel být norimberský trichtýř, aby to naučil, navíc to obvykle ani naučit neumí.